Dobrý den, ahoj, vítám vás u nového dílu Bono podcastu. A dnešní díl je speciální, protože tady nejsem sama, ale mám tady milého hosta a tím je Kateřina, která je zakladatelkou Bona. Káťo, ahoj. Ahoj, zdravím. Jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání a hnedka na úvod se tě zeptám, co tě vůbec přivedlo k tomu, že jsi založila Bono? Byla to nějaká delší cesta, že si k tomu směřovala už třeba studiem nebo tak? Nebo to bylo prostě z čistého nebe, že jsi řekla, tohle na trhu chybí a pojďme to vymyslet? Ta myšlenka vlastně vznikla trošku spontánně. Nikdy jsem nebyla vlastně ten typ člověka, kdo si říkal, jo, tak až vyrostu nebo až mi bude 30 a tak dále, tak budu tohle a tohle. Tohle takhle vlastně vůbec nebylo, ale přišlo to vlastně postupně. Já jsem se zajímala o zdravý životní styl. Tenkrát to bylo vlastně vegetariánství i veganství. A začalo to, jak jsme se už jednou takhle bavili, začalo to tak trošku jako vtipně, kdy já jsem vlastně se svým partnerem, jsme vlastně doposud spolu, a já mám pocit, že asi před 9 lety možná, tak vlastně my jsme se spolu poznali, že jo, a já si pamatuju, když jsem vlastně tenkrát u něho přespala a rozhodli jsme se potom, že vlastně budeme spolu a on viděl tenkrát tu moji kosmetickou vlastně taštičku. A on už tenkrát byl vlastně otevřený různým alternativním směrům a tak dále. A tenkrát, když viděl vlastně tu moji tašku, kde vlastně byla klasická kosmetika z drogerie, a tak se prostě zhrozil s tím, jako to nepůjde. Tak vlastně si pamatuju, když mě jako poprosili, jestli můžu jako všechnu tu kosmetiku vysypat jako do koše. To jsi měla vidět jako tenkrát ten můj výraz, kdy jsem mu řekla, no to teda ne, to jako, to by přece jako neprodávali, že jo, v drogerii. Mimochodem, kdyby to bylo škodlivé, drogerii, že? Kdyby to bylo škodlivé, že jo, bavíme se o klasických prostě značkách, já nevím, za 120 korun, 80 a tak dále, jako nikdy jsem teda nešla po těch nejlevnějších, tak, ale nějak jsem to tak jako neřešila, že jo. Tak ono, pojďme si říct, ono se to i vyvíjí velmi rychle, že já mám pocit, že třeba před 10 lety i v těch drogerkách nebylo možné moc sehnat tolik značek, co třeba dnes. Je to pravda, podle mě za posledních vlastně 4 let se to hodně změnilo, takže vlastně pro mě bylo úplně nereálné, jako proč to mám vyhodit, jo. Jako, že dohledám na tom internetu ten seznam těch jako škodlivých a jedovatých látek a toxických. Bavíme se o těch toxických, nebavíme se o čisté chemii, ale o těch jako toxických látkách. Tak jako jsem vlastně ho tak jako trošku odbyla a řekla jsem mu, že si to teda aspoň spotřebuju ty produkty, teda jako, že vyhazovat rozhodně nebudu. No a samozřejmě mě to vůbec nebylo reálné. Jedna, tak jsem tomu vůbec nerozuměla, těm vůbec jako tomu složení. Samozřejmě jsem uměla nějaký základy. Jo? Já jsem uměla základy ohledně bylin a tak dále. Ale vyloženě jako chemie jako taková, tak tomu jsem tolik nerozuměla. To znamená, že bylinky tě bavily už předtím? Nějakým způsobem? Jo, to tam vždycky k tomu byl vztah. Jo? Tam právě proto vlastně mám ráda tu svoji vlastní práci, ale co se týče jako chemie jako samotný, tak vlastně tam ty znalosti v ten moment ještě vůbec nebyly žádné. A vlastně si pamatuju, když tenkrát jsem vlastně přišla do obchodu, teda už jsem teda dospotřebovávala ty své produkty, že jo, tak mě teda vzal do nějakého bio obchodu a teď mi říkal, tak pojď si vybrat nějaký krém. Já si pamatuju, že teď se tam ty prodavačky a ptám se, no tak jako a kolik stojí tenhle? A mi říká paní, nějakých, já nevím, 600, 700 korun, tak jsem tak jako se zamračila, jsem si říkala, děkuju, nashledanou. A pamatuju si, že vlastně, jsem říkala, ty lidi se prostě zbláznili, nějakých 6-700 krémy na obličí. Tak to jsem si tam vybavila nějaké ty svoje krémy za stovku, za dvě. Takže jako ještě ten moment prostě tam nebyl, jo. A já jsem se opravdu zase jemně vrátila vlastně chemickým vlastně produktům, ale nebylo to proto, že jsem vlastně jako nechtěla, jo. Mě to prostě nebylo reálné, já jsem tomu fakt nerozuměla. Takže proto vlastně my vlastně neodsuzujeme, ani já neodsuzuju vlastně lidi, kteří v
ten moment ještě daný, nejsou tomu otevření, protože já vím, že když by tomu skutečně rozuměli, tak se tomu nebrání. Tam jenom prostě není dostatek znalosti. A vlastně takhle postupně to zašlo, takže tím pádem vlastně tou stravou, pak teda jsem vlastně začala teda přecházet postupně na přírodní kosmetiku. Ze začátku mi byla reálná samozřejmě ta levnější, no, protože mi pořád nebylo jako reálný, jako proč to teda stojí 600 a tohle stojí jako 100, tohle jako nebo moc reálný. A až poslední vlastně přišly barvy na vlasy, kdy já jsem vůbec nevěděla, že existují nějaké rostlinné barvy na vlasy. Tenkrát jsem přesně, jak si tak jednou určitě zmiňovala, já jsem znala klasickou jako henu, já jsem měla zafixovaný, že to je prostě červená barva. Ano, já mám ten podobný pohled, že dokud jsem neznala ono, tak jsem si taky říkala červená nebo hnědá a tím to pro mě končilo. Přesně, přesně. A já si pamatuju, tenkrát v vozovkách čirou náhodou jsem měla kamarádku, která měla krásné, zdravé, lesklé, takové kávové vlasy, takový odstín do kávy. A já jsem se zeptala, Báro, to je tvoje, že jo? Já jsem totiž vždycky měla zafixovaný, že to je její barva. Ona říká, to ne, to není moje barva, já mám dokonce šediny. Říkám, když to vypadá, že to je tvoje. A ona, ne, to je rostlinná barva na vlasy. Tak si tenkrát pamatuju, že jsem vlastně googlila a našla jsem nějakou henu, která byla vlastně ve tvaru kostky a zakoupila jsem si ji vlastně podle toho, protože vlastně byla jako první hned v odkazu, že jo, tak jsem hned šla vlastně do obchuďáku a koupila jsem si, že samozřejmě, než jsem to nastrojila, zalila, tak to tak nějak jako chytlo, ale bylo takový jako všelijaký, tak jsem si říkala, že to je strašná blbost, že jsem se vrátila samozřejmě ke svým jako chemický, jako tenkrát bylo hrozně moderní mít ombre, tak jsem prostě měla ombre, že jo. Jasně. Že to jsem si všimla, i když jsem tenkrát nechávala odrůstat své vlasy, tak jsem začala vidět, že aha, tak ta vrchní vrstva je neskutečně zdravá lesklá. A ta spodní je naprosto zničená. A začala jsem si vlastně uvědomovat, že poškozené vlasy nejsou rozhodně genetikou, jak tady někteří zmiňují. A tak jsem se postupně vlastně že nechala jako otevírat, co se týče těch rostlinných barev na vlasy, ale trvalo mi to, opravdu mi to trvalo. Jo? Takže já jsem se zpátky vrátila vlastně těm chemickým. Už jsem teda bohužel měla zafixované v hlavě, aha, tak já, když jsem se nechala odrůst vlasy, vlastně odrůst tu starou barvu na vlasy, tak jsem si říkala, tak ty, já jsem měla fakt zdravý vlasy, no, ale teda kudy? Já se nechci vrátit k chemii, ale svou původní barvu vlasů taky nechci. Taky nechci. No, protože já mám vlastně, já jsem taková, že mám takovou typickou vlastně plavou blond, že jo, někdo tomu říká myší, že jo, a jsem věděla, že prostě takhle to dál nepůjde, že jo? Tak jsem si říkala, tyjo, tak co tady? Já jsem se teda ještě vzpomněla znovu teda na tu baru a říkala jsem, jako, která jako značku používáš? A teď mi říkala tu nejmenovanou značku a vyzkoušela jsem to. A chytlo to samozřejmě trošku tmavěji, než jsem očekávala, ale vlasy byly lesklý a zdravý. A tak jsem vlastně používala vlastně rostlinné barvy na vlasy asi podle mě ještě rok. A pak mi nečekaně zzelenaly vlasy. A vůbec nic špatného jsem neudělala. Vůbec nic špatného jsem neudělala, nejsem blondýnka, nemám šedivý vlasy a tak dále. Prostě, teda blondýnka. Mám tmavší, plavý, ale jasně, nebyl tam ten důvod. A vlastně si pamatuju, že jsem tenkrát psala ty společnosti, které se by mi jako nepomohly a tam mě strašně odbyly. A já jsem se tak jako přirozeně jako naštvala a říkala jsem si, tak to přece nepůjde, jo. Jedna věc, lidi tomu nerozumí, jsou úplně zmatení stejně jako já, je to super věc, obaly teda jsou až moc na mě ezoterický, bych to takhle slušně nazvala. A říkám, to jo, jako kudy teda. To mi přijde mimochodem i jako jedna z věcí, která taky spoustu lidí odradí, že ač by třeba, co se složení týče, taky rádi upustili od nějaké chemie, tak to už, jak to vypadá v tom obalu, tak si říkají, ježiš, co to je. A tím je to vlastně úplně zbytečně odradí. No. A i to je jedna z věcí, kterou má ono úplně jinak. A co mě zaujalo třeba hnedka na první pohled, že fakt ta grafika je krásná a vypadá to fakt jak klasicky nějaký hezký produkt, třeba srovnatelný s některými jako vyššími řadami těch chemických, tak tohle je super.
Přesně tak, nad tím jsem se právě zamýšlela, tak jsem si říkala, tyjo, tak nikdo to v Česku nevyrábí. Když už se to tady dostane teda do Česka, tak je to neskutečný EZO. A nebo jsou zvláštní odstíny, nebo že skoro žádný. A je to v tom takový jako zmatek. Tak jsem si říkala, super, tak já v tom teda udělám pořádek. Já teda založím značku a bude to mít nejenom krásné obaly, čisté složení, vysokou kvalitu, ale taky to dáme lidem, aby opravdu tomu začali pořádně rozumět. Jasně. A můžu říct, že vlastně ten impuls začal a já jsem do 2 týdnů založila vlastně společnost a vlastně krabičky se začaly vyrábět. A takhle jsme vlastně začali testovat první dodavatele. Jo, samozřejmě, už jsem vlastně byla otevřena, že jo, nějakou dobu vlastně tomu, tak už jsem tomu rozuměla. Pro mě to už to nebyla novinka, jako sama o sobě. A třeba od toho prvního kontaktu, když jsi to probírala s tou kamarádkou, tak jak dlouho to trvalo, než jsi se pustila právě do založení firmy? Já si myslím, že tam nějaký ty 2-3 roky by to možná mohly být. No, tak super. A to znamená, jakmile jsi založila firmu, tak to už si musela vědět, odkud budeš čerpat ty suroviny a kdo budou tvoji dodavatelé, že jo? Tak jakým způsobem se tohleto dělá? Protože pojďme si říct, nemůžeš mít dodavatele dost často z Evropy, protože ty suroviny jsou dostupné většinou ve velkých dálkách, tak jak tohle hlídáš, jak vybíráš dodavatele? Jakým způsobem hlídáš, aby dosahoval ten produkt takové kvality, aby to bylo eticky pěstované a tak podobně? Tak samozřejmě my jsme zkoušeli spoustu vlastně dodavatelů. Jedna věc byla, kterou my jsme museli kontrolovat, byla samozřejmě kvalita toho produktu samotného a těch bylin. To byla jedna věc. Pak byla druhá věc, byla samozřejmě dobrá komunikace a rychlé odpovědi, přesnost, žádný zmatek a tak dále. To je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí. A pak je další věc, co si budem. Přece jenom ty rostliny rostou v Indii, samozřejmě v Egyptě a v jiných takových horkých zemích, ale ne každý je tam prostě zvyklý dodržovat zákony a posílat samozřejmě správně faktury a opravdu, když zaplatíme, tak opravdu by to bylo v ten den vlastně hotové a tak dále. Takže opravdu zkoušeli jsme spoustu dodavatelů a vlastně na základě těch všech testů jsme samozřejmě potom vybrali toho nejlepšího a můžu říct, že bych dala ruku do ohně. Samozřejmě se snažíme dodržovat, aby vlastně veškerý dokumentace byly vlastně z podklady to, že ty rostliny jsou samozřejmě čisté a neobsahují žádné toxické látky, ale jedna věc je to, kterou vlastně nikdo nemůže garantovat a to je vlastně počasí. My nemůžeme prostě garantovat to, že vlastně na tu rostlinu žádný kyselý déšť vlastně nepadl. A to je podle mě věc, kterou si spousta podle mě zákazníků by měla uvědomit, ať už nakupují mrkve, brambory nebo přírodní kosmetiku. Žádný dodavatel, pokud se jedná čistě o nějaké bílinné vlastně produkty, nemůže prostě garantovat, že to bude prostě 100% nebo 110%. Prostě to neexistuje takhle. Jo? To znamená, jednou samozřejmě to na testech vyjde, že to je 100%, a jednou na testech to prostě vyjde, že to je třeba 99%. A já bych právě díky tomu nechtěla nikdy odsoudit vlastně žádného výrobce, který vlastně třeba někde na nějakých testech vyšel, jakože je toxický a mají například biocertifikaci. Mm-hmm. Oni prostě neuvídají to, že například ty brambory byly ve skladu a zrovna v tom skladu tam měsíc předtím leželi nějaký prostě zkažený prostě mrkve. Jo, to jsou, říkám, to takový jako hlubší téma, ale opravdu se snažíme vlastně, aby to bylo co nejčistší a co vlastně v nejlepší kvalitě. Ale opravdu, jak jsem fakt uvedla vlastně před chvíličkou, nikdo to nemůže 100% garantovat. Ani žádná firma, která má organické nebo bio certifikace. Prostě to takhle nefunguje. Je to opravdu jako falešná informace. Rozumím. To mě vlastně přivádí i k myšlence, jak celý ten proces vývoje jakéhokoliv produktu funguje. Tím myslím od toho, že si řekneš, tak teď budu vyrábět, řekněme, šampon,
přes nějaké schánění právě toho dodavatele, surovin, výrobu až po testování, tak jak tohle celé probíhá? Tak ono samozřejmě vždycky záleží, jak moc ten produkt složitý sám o sobě je, jestli se bude vyrábět v České republice, nebo se bude většina vlastně dovážet z Indie, nebo nám bude stačit pouze Česká republika. Na tom hodně závisí. Akorát taková zajímavost, určitě ví například naše manažerka Terka, že by se zdívila, vlastně produkty z Indie nám trvají vlastně kratší časovou dobu, než když chceme třeba například je vyrobit v České republice nebo tady v Evropě. Což jako je takový zajímavý téma, kdy Indové chtějí mnohem více pracovat než Evropani. Mnohem víc. Jsou více otevření spolupráci, jsou mnohem rychlejší oproti například bohužel některým Čechům. Češi mají prostě často čas. Takže ono záleží opravdu, o jaký konkrétní produkt se jedná. Pokud se jedná produkt, který je pouze třeba z Indie, nebo závisí jenom na těch vlastně látkách z Indie, tak je to relativně rychle. Může to třeba trvat 4 až 7 měsíců. Pokud se jedná například o nějaký složitý produkt, a to jsou třeba naše vlastně budoucí barvy na vlasy, které budou, doufám, panebože, doufám, už za 3 měsíce, tak opravdu na tom už jsme pracovali zhruba rok. My jsme opravdu našli to nejlepší složení, tu nejlepší efektivnost, tak nám to opravdu trvalo rok. Já už jsem přestala, aby byla upřímná, já jsem po 11 měsících přestala počítat. Ale záleží opravdu, o jaký produkt se jedná. Takže pokud se jedná třeba o nějaké tuhé šampony nebo klasické šampony, ono to je relativně raz, dva. Tam nic na tom složitýho není. Samozřejmě musíš prostě vybrat, že od vůní po efektivnost a tak dále, ale není na tom nic složitýho. Ale samotný například barvy na vlasy, to je opravdu fakt kapitola samo o sobě. Ono nejenom teda, že chceš, aby to samozřejmě bylo neskutečně čistý, ale aby to bylo efektivní, aby to mělo dobrýho dodavatele, aby to zase krylo, aby to zase chytlo na všechny typy vlasů, jak to bude reagovat na blond, jak to bude reagovat na štětiny. Věřím, že kdybych použila samozřejmě chemii, tak to mám prostě raz, dva. A pokud my se prostě snažíme udržet čisté ty produkty, tak to opravdu trošku trvá. Takže vlastně to rozmezí je třeba například okolo 4 až třeba 14 měsíců, pokud opravdu si chceš nechat záležet. A co třeba to testování? Jakým způsobem, když teda ten produkt vytvoříš, tak jakým způsobem testujete? Tak, my vlastně většinou testujeme samozřejmě po přátelích, zaměstnancích, kamarádky, další kamarádky. A snažíme se to tak opravdu mít tak jako takovým friendlym způsobem. A zatím to takhle funguje. Ale samozřejmě to nejdůležitější je, aby se to vytestovalo na různých typech lidí. To znamená prostě starší věkový kategorie, mladší věkový kategorie, různé typy barvy, nebo různé jako typy vlasů. Máš nebarvený, barvený, jemný, vlnitý, úplně rovný, jo, spousta. Takže se snažíme to rozdělit vlastně vždycky takzvaně pro všechny. Jo? A vždycky potom zapisujeme zpětné vazby a potom posíláme tam a zpátky. Takže ono to jako proces sám po sobě, ale je to taky trošku takový friendly způsob. Rozumím. Ty jsi zmínila manažerku Terku. Kolik lidí pracuje na tom od chvíle, kdy se ten produkt vyvíjí po nějakou podobu, co se týče grafiky, přes marketing? Jak velký tým ono má? Myslím, že to je někde okolo 40. Ono samozřejmě vždycky je to takových jako 5 plus minus lidí, protože se to trošku obnovuje a přibíráme například nové lidi a pak třeba zjistíme, že ten jeden člověk zvládne třeba například 2 věci, které by mohli dělat 2 lidé. Takže můžeme říct, že tak okolo 40. Je to tým převážně v Čechách, předpokládám. Ano. Super. Ono existuje vlastně už 5 let, oprav mě, jestli je to jinak. Mám pocit 4 nebo 5 let. 4 nebo 5 let. Co jsi za tu dobu v podnikání naučila? Co považuješ třeba za svůj největší úspěch, případně neúspěch? Podle mě to nejvíc, čemu jsem se jako naučila, je vlastně čelit konkurenci.
protože samozřejmě, když jsme byli noví, tak vlastně různým konkurenčním značkám to nebylo příjemné, protože si, jestli si můžeš představit, my jsme byli noví, nikdo nás nevěděl. My jsme orientačně za 3 až 4 měsíce uzavřeli víc než přes 300 obchodů. Mm-hmm. Tenkrát. To bylo pro ně neskutečné. Takže samozřejmě se vyvinula tak trošku taková nějaká tenkrát černá PR, že prostě, že jsme určitě nějací podvodníci, že jsme to vykradli a že prostě to musí být strašně toxický, že to musí být prostě nějaký háček, no. No tam žádný háček není. A to fakt opravdu, čím jsem se naučila a opravdu bych doporučila jakýmukoliv podnikateli, je nikdy nedávat pozornost opravdu tady těmhle lidem, protože to je přesně to, co po tobě chtějí. Aby ses prostě stáhla, aby ses prostě chytla. A samozřejmě konkurence podle mě asi za rok a půl to začala víc a víc zdávat, protože věděli, že prostě tam nic špatného není. Jo. A ono se to začalo to prostředí trošku uklidňovat. Takže to byla jedna taková věc. A co si myslím, že na čem jsme se tak dobře, jako tak, jako bych to řekla slušně, jako moravskoslezsky vymlátili naprosto, kdy vlastně my jsme vždycky měli obrovskou poptávku, kterou máme samozřejmě doteďka, a my jsme prostě nestihli dodávat. Jo, já mu trošku možná připomínám, jak se jmenuje, pana Čupra s Já ho velice chápu, já mu opravdu velice rozumím. A fakt není to silné, jo? Člověk si říká, jož už takový problémy bych hrozně chtěla mít. Ne, nechceš. No jasně, tyhle problémy chceš mít do chvíle, kdy nepřijdou. Přesně. Takže tohle si myslím, že jsme se vlastně hodně naučili na tom. A samozřejmě stane se. Jednou za rok se opravdu stane, že je prostě nějaká akce a prostě ty skladové zásoby se prostě správně nevypočítaly. Ale na tom jsme se nejvíc naučili, že opravdu nikdy není dost produktu. Takže opravdu to je takový, jako si myslím, na čem jsme se fakt jako všichni tam hodně naučili. No jasně, tak ono je to hodně, mně přijde, když to beru z pozice zákazníka, i o té komunikaci, jak jsi zmínila, že když jsi ty měla problém, když jsi zkoušela ty různé značky, než jsi založila tu svou, takže v případě, že to těm zákazníkům vysvětlíš, nějak jako se omluvíš a v klidu jim to vykompenzuješ například, tak je to úplně jiné, než když je odmítneš, jako se to stalo tobě. No, jako opravdu se snažíme být co nejvíc přátelští, i když opravdu někteří jsou samozřejmě tak trošku jako, bych to řekla, více antagonističtí, ale snažíme se opravdu co nejvíc, co to jde, a snažíme se být samozřejmě co nejvíc upřímní. Jo? To znamená, když opravdu se napíše, velice se omlouváme, skladové prostě zásoby se vyprodaly rychleji, než opravdu se stihlo dodat, tak opravdu se to takhle prostě stalo. Jo? A někdy je ten problém, že třeba, já nechci říct, že to není náš problém, protože to je náš problém, ale například dodavatel nám slíbí, že teď si vymyslím, jo? Že nám dodáš šampony v pondělí. A my jsme prostě nachystaní všichni na pondělí. Jo? Ve skladu jsou všichni nachystaní, v marketingu jsou všichni nachystaní a tak dále. No a teď samozřejmě voláš jako panu dodavateli a jako, teda jako kde to je, že? A on řekne, jako zničil se kotouč na polepy. Já se hrozně pomlouvám. A říkám, výborně, všichni čet. Takže opravdu nikdy to není jako, že teda kecáme a ty jsme slibovali v pondělí a ty jsme jako strašní lháři a tak dále. Ale opravdu my jsme nikdy efektem ještě dalších mých lidí, na kterých prostě závisíme. No, takže je to opravdu zajímavé. Takže my jsme zrovna nedávno něco podobného zase zažili. Tak jsme si říkali, ne, prostě musíme být určité množství, které musí být minimálně na skladu. A i když se nám zdá opravdu velký, tak prostě to je ta pravda, no. My musíme mít hodně produktu na skladu. A ne, těžké vyvážit, mít dostatek produktu na skladu, ale zároveň, aby byly čerstvé, protože na tom ty si taky docela zakládáš, pokud vím. Hodně si zakládáme. Tím, že vlastně jsme hodně vyprodaní a velice rychle, tak já můžu říct, že průměrně za 3 měsíce obnovujeme zboží. Což je prostě neuvěřitelný. I když si řekneme, jo, tak teď jsme nakoupili skoro na rok. No, úplně nesmysl prostě. Vždycky prostě prodáme a zase se otočíme a říkáme,
A za 3 měsíce zase nic nemáme skoro. Takže opravdu to můžeme garantovat. Jako i když vlastně máme bylinky až z Indie, a tak vlastně můžeme garantovat, že průměrně za 3-4 měsíce je zase nový zboží vlastně. Takže opravdu to je, podle mě to je to, v čem jsme tak hrozně dobří. Že opravdu pokaždé, když ty si zakoupíš vlastně produkty, tak jsou čerství. Já při přípravě až na rozhovor náš jsem zjistila, že ty kromě Vona máš relativně čerstvě ještě jednu firmu a zabývá se úplně zase jiným odvětvím. Řekni nám o tom víc. Samozřejmě začínáme a vlastně jedná se taky o vlastně ekologický projekt a jedná se o menstruační kalotky. Já samozřejmě vím, že na trhu už podle mě pár značek existuje a zase vůbec proti tomu nic nemám. Jsem velmi ráda, že vlastně tyhle firmy existují. A vlastně my si nejvíc, na čem si záležíme, je opravdu vysoká, ale vysoká kvalita materiálu. A opravdu zase, aby byla kvalita a hlavně, aby to bylo friendly. Takže se máte určitě na co těšit. A za mě, já je používám, za mě prostě super. Takže to je vlastně tam, kde jsme se začali zase i věnovat a samozřejmě chceme dodržet vlastně podobné vlastně firemní pravidla. Jo, takže asi tak. Znamená to, že ta firma už normálně prodává nebo je to teprve ve fázi příprav? Začínáme prodávat. Jak se jmenujete? Zatím vlastně prodáváme do zahraničí, do Německa. Jmenuje se vlastně Kia, ta značka, a zatím jsme vlastně v Německu, ale samozřejmě zákazníci si to zatím mohou taky na e-shopech zakoupit na kia.cz. Káťo, já moc děkuju za rozhovor. Přeju ti mnoho úspěchů nejen v podnikání, ale i v osobním životě. S vámi posluchači se loučím a uslyšíme se zase příště. Ahoj, naschledanou. Ahoj.